Zdravím, jen taková mega maličkost nebo mini maličkost. Když jsem před časem říkal tady jednomu zákazníkovi, že je to s Číňany někdy těžký, že říkal, co, tak co na těch tiskách vlastně děláte, to prostě složité a hotovo, jako se řídíte, co na tom jako zase takového je, no. Jasně, někdy to tak je, někdy ne, někdy je to složitější. Někdy je to více složitější a někdy je to maso. A říkal jsem mu, že občas třeba přijdou ty profily na Endery, které nemají vyřezané závity. Jo? Už jsem se setkal i s tiskárnou, která neměla ani jeden ten profil. Tomu nechtěl věřit, jo? Že to, mu se nechce věřit, že tam přece mají quality control. Říkám, jo, quality control tam mají, ale pro ně je velice často quality control to, že tam dají tu samolepku quality control. Jo? To. Ne, že tu quality control udělají. Přišla mi tiskárna, která měla quality control samolepku a nebyla tam vůbec základní deska. Tak. A tady mám teď zase jednu tiskárnu, která nemá vyřezané závity, jo? Tak jsem si řekl, fajn, tak natočím to pro nevěřícího Tomáše. Jo, tady nevím, jak to dokázat, ale dívejte se, jo, když tam hladce jezdím, jo, prostě tam nejsou závity vyřezané. Jo. Takže takhle to je, jo, čili někdy je to té práce víc, než by člověk čekal. Někdy tady nejsou vyřezané, vyvrtané, vyřezané díly pro upevnění zad motoru, nebo jsou na obou, nebo na žádné. Není to pravidlo, jo, není to tak, že taková tiskárna je třeba každá druhá nebo třetí, jo. Oni to chodí spíš takové jako série, jo, jako to jich vždycky přijde nějak jeblých, pardon, nějakých prostě závažněji nedostatečných víc najednou, jo, v jedné zásilce. Trošku mám podezření, že to souvisí s tím, což se mi už bohužel, jako nejsem si tím jistý, ale v podstatě jsem si tím skoro jistý, proto pokud to jenom trochu jde, tak nekupuju tiskárny, samozřejmě kupuje od Číňanů ty tiskárny, samozřejmě, jo, ale kupuju to z evropských skladů a pokud to jenom trochu jde, tak to přes různé komplikace a většinou o něco vyšší cenu, v případě Enderu 5+, někdy i výrazně vyšší cenu, tak to kupuju ze západních skladů, ze západní Evropy. Protože mám podezření, které mi už dřív někdo říkal, já jsem úplně nevěřil, ale asi na tom něco bude, že Číňan rozlišuje, jestli ten tovar, který posílá do Evropy, má jít do východní části Evropy nebo do západní části Evropy. Jo. Tohle je z tiskárny koupené v Alze. Jo. Kde prostě v případě nouze, když rychle potřebuju tiskárnu, tak ji tam vezmu. Jo. To je jenom moje domněnka, jo. Já neříkám, že to tak je, jo. Ale prostě v případě Enderu 5+, vidím třeba rozdíly ve zdroji. Jestli koupím tady tu tiskárnu, nebo jestli koupím v západním venku, jo, tak je tam skoro vždy jiný zdroj použitý. Jo. Ale, jak říkám, je to moje domněnka. No. Takže pokud to jenom trochu jde, tak beru ty tiskárny ze západního Německa, bych tak řekl. Ono to není tak jednoduché, ono totiž někteří ti prodejci, kteří jsou třeba v okolních státech na západ od nás, tady na východ tomu našemu povlu tady to zboží nepošlou. Jo. Mají, když si tam dáte, jsou to německé e-shopy, francouzské e-shopy, když si tam dáte Belgii, Německo, Anglii, Irsko, tak vám to pošlou. Když si tam dáte Polsko, Česko jako cílovou zemi, Slovensko, tak vám to nepošlou. Řeknou, že do té země prostě nedopravují, ať se obrátíte na místního prodejce. Čímž myslí prodejce ve východní části Evropy. Dokonce jsem se setkal i s prodejcem, který má sklady tady u Prahy. Je, takhle je to Číňan, jo? Má tady prostě sklady. Jo? A z těch skladů do Prahy dodává pouze do západní Evropy. Jo? Takže mám tady sklad 15 minut, 20 minut autem, ale neprodá mi tu tiskárnu. Jo? Ale říká, že jsou tam různá omezení z důvodu omezení Evropské unie a takové keci, jo, takové výmluvy. Ale opět, když si dám jako cílovou zemi Německo, Francii, Anglii, Španělsko,
tak to ochotně jakože pošle ve chvíli, kdy tam dáte něco od Chebu na východ, tak konec. A jak říkám, jde o sklad u Prahy. Takže zdá se, že stále jsme si někteří rovnější. No. To je jedno, jo. Celé je to možná jenom xenofobní smyšlenka, jo, to já nevím, jo. A je mi to vlastně jedno. Já jsem si s tou situací poradil a mám prostě prodejce ze západu, kteří mi sem dodávají to zboží v té zřejmě, ale to je vyloženě jenom nepodložená domněnka v té západní kvalitě čínského zboží. Jo. Takže jak říkám, tady není závěr, jo. Na druhé straně taky ne. No. Prkotina, vřežu závity a jedu dál, jo. Ale někdy jsou ty závady horší. No a závity. Vyřezané se stroním závitníkem je to do duralu malina. Samozřejmě takhle. Vrtání závitu do duralu v takovéhle délce samozřejmě taky vyžaduje nějaké svoje postupy, ale já jako vyučený operátor zemědělské techniky se zaměřením na živočišnou výrobu, i když je fakt, že na pás od kravinců jsem si sáhl naposled někdy v roce 90, 91, tak stejně, co vás zemědělský učňák naučil, to v mnoha případech i ve třetím tisíciletí, jako když najdeš. Je fakt, že na Twitter je to na prd, jo, na nějaké tweetování nebo facebookování jsou na prd znalosti, jak svařovat, řezat závity a tak dále a tak dále. Ale pokud se toho vrcajku nebojíte, tak je to pak potěšení. No, závity vřezané. Takže to bude vyřešené. No a to je asi všechno. No. Jinak co bych vám ještě, samozřejmě kdybyste měli zájem o tiskárnu Ender 5+, tyhle tady teď čekají, tahle dneska odchází, tahle odchází příští týden, tahle odchází zítra, tam se ještě musí něco dodělat. Ender 3, Ender 3 Pro, tohle je vlastně pročko, Ender 3 Pro, Ender 5, Ender 5+, v různých výbavách, seřízené tisknoucí s českou podporou, tak kontakty máte pod videem, jak telefon, tak mail, ideálně mail samozřejmě. A já slyším, že tamhle v ledničce něco lupká a to odskakuje od zrcadla. Další pásy, tohle je půlka jednoho pásu, druhý pás, nebo druhá půlka tohoto pásu mi tam odskakuje od skla, od skel, že se to tisklo na dvou Enderech 5+, 35 hodin, 36 skoro. 35-44 a na druhé překvapivě úplně stejný G-code, taky 35-44, takže celkem 70 hodin tisku je jeden pás, ale ten druhý pás jsem tiskl pomalej na CR10 asi 120 hodin tisku, už přesně nevím, čili není to těch 350, jak jsem říkal, myslím si, že i s těma vodícím a ploutvema, kde mám tady nějaký díl, kam to přijde. Tady. Tady pak ještě přijdou zalepit ty vodící trojuhelníky, ty ploutve. Tak se do nějakých 200 hodin asi vlezu. Tak jo, to je všechno. Tak zatím díky a mějte se hezky. Ať vám to jezdí lítá tluče dupe.